Ahoj, já se jmenuji Jirka Vávra a tohle jsou Rváči s osudem, který, jak tradičně, odstartujeme citátem, tentokrát z úst našeho hosta, a to, že nic dobrého nevstoupí do života zadarmo. A tím hostem je pan Obonete S. Ubam, český spisovatel, podnikatel a taky nigerijský král. Dobrý den, já vás tady vítám. Krásný dobrý den, děkuji za pozvání. Proč vlastně nic dobrýho nevstoupí do života zadarmo? No, víte, samozřejmě, to je citát, který jakoby vychází z nějakých mých vlastních zkušeností, takže já jsem se tak nějak jako během svého života přesvědčil o tom, že bez práce nejsou koláče a vzhledem k tomu, že to je dlouhodobá zkušenost, tak prostě jsem přesvědčený o tom, že přece jenom ty dobré věci trvají v životě. Uh-huh. Taky se říká, že ty skvělé se stanou všechny najednou. Samozřejmě víme to. Ale já, jak už jsem říkal, z osobní zkušenosti mám pocit, že no pain, no gain je potřeba prostě ten úspěch nebo jakoukoliv metu nebo cokoliv dobrýho, co člověku jako do toho života přijde, tak si to odpracovat, tak si to odpotit a tak si to prostě kolikrát odplazit bahnem. A vy jste se stal nigerijským králem. Ano. Tak vlastně, co vás stálo stát se králem? Souhra okolností. A řekl bych, že to byla souhra okolností, které nebyly příliš příznivé. A myslím si, že na stokrát, na milionkrát jsem měl pocit, že bych byl asi mnohem radši, kdyby mi tyhle ty okolnosti do života nepřišly a kdyby potom to nemělo jaksi to vyústění nebo to vyvrcholení v tom, co asi dneska budeme probírat, to, že jsem byl korunován jedním z nigerijských králů. A bylo to vlastně jako těžký ten přerod, vlastně starnotního občana někoho, kdo má na hlavě tu korunu? Já nevím, dovedete si to představit? Dovedete si představit, jak naprosto bizarní to je pro v té době klučinu, který prostě vyrůstal na severní Moravě, potom nějakým jako hnutím osudu a nějakým tím v úvozovkách potem jako se dopracoval až do hlavního města, do Prahy, kde nějakým způsobem fungoval. A v jednu chvíli vám prostě zavolají z nigerijského telefonního čísla, oznámí vám nějakou informaci a na základě téhleté informace vy se prostě vydáváte na cestu naprosto do neznáma, kterou jste si jakoby předtím nedovedli představit výjima nějakých jako fantazií, které prostě jako neměly skoro žádný reálný základ. Jo. Takže bylo to něco, co, když se dneska dívám zpětně na to, tak to bylo naprosto šílený. Jo. A to rozhodnutí, tenkrát to, ten pocit té mladické zodpovědnosti a takové jako velkého idealismu a řekl bych, že jako až víry v nějaký jako v něco nesmírně epického, že prostě se vydáváte na tu cestu a budete teda k dispozici nějakému svému rodu v Nigérii na místě, který není na Google mapách. To prostě jasně, tenkrát, ať to bylo jako sebevíc šílený, tak mi to dávalo smysl. Dneska, když to mám za sebou, tak ano, tak vím, že to dává smysl, ale nejsem si jistý, že kdybych byl znova prostě na tom samém místě, v prostoru, v čase, že bych se rozhodl stejně. A mně jde hodně o to, že když, a nevím, kolik vám bylo vlastně ve chvíli? 30. 30. Tak 30-letý chlap vlastně zdědí právo být králem a teď v tu chvíli vy tam vlastně jako stojíte a teď nevím, jak vás vnímají ostatní. No víte, ono je to ještě o něco složitější, protože, a teď už zase budu mluvit v termínech, který asi potrhnou jakoby tu bizarnost toho, co jsem řekl předtím, ale moje africká část rodiny pochází z kmene, ve kterém jakoby královské tituly ani náčelnické tituly nejsou dědičné. To znamená, že já jsem jako na začátku té cesty nestál jako s tím rozhodnutím, že
že si jedu vyzvednout prostě nějakou jako královskou korunu v uvozovkách a potom i doslovně. Jo. To prostě byla situace, kdy já jsem tady normálně nějakým způsobem žil. Samozřejmě mám rodinu i v Česku, se kterou jsem jakoby strávil celý svůj život jako do té doby, kde mě vychovali, no a z ničeho nic prostě jsem teda jakoby přijal nebo akceptoval tu rodovou tradici v té Nigérii, kdy jakoby nejstarší syn by se měl stát následovníkem svého otce. A vzhledem k tomu, že můj otec byl král, no tak já prostě jsem se tam nějakým způsobem vydal, protože jako dejme tu hollywoodskou část toho příběhu stranou, ale prostě po mém otci zůstalo 8 dětí, které měli od nějakých 6 do 19 let a prostě všechny studovali, neměli v té době žádný zdroj příjmu a mě bylo 30 a prostě někdo to jako udělat měl. No takže já jsem se tam jakoby vydal s tím, že budu řešit tuhle tu situaci, ne? Že se vrátím tak, jak jsem se vrátil. No a měl jsem to štěstí, že podařilo se mi to jakoby ustát nějakým způsobem ve zdraví, podařilo se mi odtamtud vrátit ve zdraví a po jisté době se mi podařilo se nějakým způsobem osvědčit, ne přímo v té pozici svého otce, protože byl to jakoby kmenový král a byl to generál, ale podařilo se mi nějakým způsobem obstát v té roli, kterou on měl, jo, v rámci rodiny. A myslím si, že výsledkem toho byla potom ta korunovace. Jo? Ale jak říkám, vy si opravdu musíte tu cestu prošlapat a musí být zřejmý, že si to zasloužíte. A ten královský titul, který jsem dostal já, řekl bych, že jako několikanásobně převyšoval a stále převyšuje moji důležitost v té době. A je potřeba říct, že původně patrně byl, nebo patrně, zcela nepochybně byl myšlen pro mého otce, ale protože otec zemřel, tak v úvozovkách trůn po něm zůstal prázdný. A já jsem tam prostě potřeboval několik let na to, kdy aniž bych to byl býval tušil, jsem byl pod nějakým jako drobnohledem, dejme tomu, té komise, která rozhoduje o udělování náčelnických a královských titulů. No a po jisté době, když začalo být tady jako zřejmé, že jsem po roce neutekl, ani po 2 letech jsem neutekl a že tam jakousi funkci plním, tak bylo rozhodnuto, že mi může být udělena koruna. Ale řekl bych, že především je to koruna jakoby pro náš rod, který já reprezentuji, protože samozřejmě těch šlechtických titulů nebo těch náčelnických titulů a královských titulů je několik, stojí v různé hierarchii a ten můj, znovu opakuju, tak ten opravdu převyšoval teda zásluhy a schopnosti 33-letýho kluka. No ale i přesto, možná právě proto, kluk, který vyrůstal v Bruntále, dostal se do Prahy, najednou vlastně dostal telefon, že se může stát králem. A teď mi přijde, že to je jako hrozně jako zodpovědnosti, ještě vlastně postarat se možná o tu rodinu. Tak jaký to je pocit vlastně? Víte co, naprosto zdrcující, ale naprosto zdrcující. Jo? A já jsem o tom psal a konkrétně jsem uvedl tuhletu větu ve své knížce, která vlastně popisuje tu cestu, jmenuje se 7 let v Africe. A to se opravdu stalo. Stalo se to jedno čtvrteční odpoledne v Týnské ulici, kdy jsem dostal telefon a tam mi skutečně jeden člověk oznámil: princi, váš otec zemřel. A už jenom to samotné oslovení. Jo, to, já samozřejmě jako s otcem a s rodinou jsem nějakým způsobem byl ve styku. Vlastně několik posledních let předtím, než zemřel, tak jsem Nigérii i hojně navštěvoval z nějakých, dejme tomu, obchodních důvodů. Ale přece jenom to už je, to je oslovení a hláška a situace prostě jako z filmu, který ještě navíc nemusí být povedený. A vy to zatím opravdu cítíte, jo? Tam samozřejmě došlo k takovým jako různým situacím a vybublali na povrch jako různé zájmy a teď se rozjížděly nějaké intriky a teď tam jako hrozilo, že dojde k nějakému převratu a k nějakým jako událostem, který mohli vyvrcholit jako relativně hodně dramaticky.
A do toho já jsem teda stoupil s tím, jakože, že to asi bude v pořádku, protože předtím pár let jsem to jako sledoval, že jo, z pozice diváka, jak to asi probíhá. A neuvědomoval jsem si, že prostě být v hledišti je něco naprosto odlišného od toho jeviště. A že prostě když vy jste v uvozovkách, v té hierarchii jako nějaký nástupce, ale ryze teoretický, hypotetický, jste nějaká dvojka, tak v podstatě užíváte si jistých privilegií a benefitů, ale nemáte žádnou zodpovědnost. A když se z vás stane jednička, tak je to úplně naopak. A byla to zodpovědnost prostě úspěšného, vlivného, mocného 60-letého muže, která prostě padla na ramena prostě klučinovi, který měl 30. Jo. A víte, jak to je, jo? Když v Nigérii je přísloví prostě nechte si zúžit oblek na svoji velikost. A to v tuhle tu chvíli nešlo. To znamená, že dlouhou dobu jsem v tom plaval, nějakou dobu jsem se v tom dokonce potápěl a potom se to nějak povedlo. Podařilo se to prostě překonat jednak ty výzvy, které tam byly vůči té rodině, jednak ta zodpovědnost vlastně za firmu a za ten rodový majetek. No a jednak potom třeba i ty výzvy, které tam byly jako zdravotní nebo bezpečnostní, protože řekněme si upřímně, jako Nigérie, nebo alespoň ta část Nigérie, kde já jsem v té době působil, tak to není úplně Ženeva. To znamená, že to bylo trochu nebezpečné. Bylo to trošku nebezpečné. Možná znova odkážu ke knížce 7 let v Africe. Je tam několik jako hezkých popisů různých přestřelek a takových jako záležitostí, které teda, když se zase dneska dívám zpětně, tak pak považuji za zázrak, že jsem to vlastně já přežil a většina mých blízkých taky. A ten příběh jako takovej, já nevím, jestli jste tu knížku četl, ne, ale jedna z hlavních postav, vlastně, která je v té knížce od začátku až do konce, takový jako mladík, který prostě je moje pravá ruka, kterýmu já jsem vlastně po tom, co jsem se přesunul do jižního Španělska, tak jsem předal vedení firmy, tak není to dlouho, co v 38 letech zemřel. Jo? A v podstatě vy si na tomhletom uvědomíte, že opravdu jo, ta délka, předpokládaná délka dožití v Nigérii je něco kolem 55 let. A i když tou knihou procházíte, tak já můžu zodpovědně říct, že z dnešního pohledu mezi třetinou a blíží se to polovině těch postav, které tam vystupují, tak už jsou po smrti. Ať už to byly postavy, které byly prostě starší nebo výrazně mladší. Takže Nigérie opravdu, a teď zase nechci úplně zevšeobecňovat, protože je to veliká, rozlehlá země, ale v době a na místě, kdy a kde já jsem byl, tak to bylo, no, nemělo to daleko prostě do Kábulu nebo Kandaháru. Na mě to zní dost tvrdě teda. Jo? No a tak, když si představím sebe na vašem místě, tak bych hrozně chtěl jako vidět ty zkušenosti, co vlastně člověk, který mu je 33 a teď vstoupí vlastně do té jámy lvový, kde to je divoký, kde vám jde o život, jako co jsou vlastně ty elementy toho, že se vám to podařilo překonat, že jste to ustál. Jak bych vám to přiblížil? Zkusím takhle. Vy vypadáte jako člověk, kterýmu není cizí posilovna. Je to tak? Zvednu občas něco. Chodíte do fitka. A znáte ten pocit, když si lehnete na bench, naložíte si třeba 80, 90, 100 a teď se prostě zakousnete do toho železa a prostě to dáte. Prostě dáte ještě jedno opakování a přes bolest a přes všechno a prostě to dáte, protože není jiná cesta. Uh-huh. Tak to je přesně ten pocit. Tam nebyla žádná jiná cesta. A já, než jsem odjížděl, tak jsem se postaral o to, abych se neměl kam vrátit. To znamená, že jsem se zbavil úplně všeho, co jsem měl. Přerušil jsem vztahy, který jsem měl a třeba rok jsem se nikomu neozval, protože jsem věděl, že mi to v hlavě bude fungovat tak, že prostě vždycky bude jednodušší se jako otočit na obrtlíku a zmizet a vzdát to. Jo? Ale
prostě ten pocit té zodpovědnosti asi jako převážil. Jo? A já si nemyslím, že to je něco, čím bych třeba teďka jako chtěl oslavit nějakou svoji schopnost, jo? Ale já jsem měl pocit, že i přesto, že mě jako vychoval jiný náhradní otec, tak můj otec byl člověk, který pocházel z velmi skromných poměrů a byl to syn chudého řezníka, který prostě žil v chatrči, která byla jako splácená z hlíny a na tom byly nějaký palmový rohože. A během svého života vystudoval právo, dokonce v něm měl PhD, vystudoval mezinárodní vztahy v zahraničí, stal se policejním generálem a stal se tradičním vládcem. A pro mě to bylo v té chvíli nebo v té době největší životní příběh, jaký jsem kdy viděl. Jo. Pro mě to bylo něco bigger than life. Jo. Bylo to prostě neuvěřitelný, že někdo se dokázal prostě z minus 10 v mým okolí, ne na televizní obrazovce, ale v mým okolí dostat na nějakou úroveň, která prostě byla naprosto obdivuhodná. A když jsem byl v té situaci, že záleželo tak trochu nebo víceméně na mě, jestli tenhle ten odkaz bude někam pokračovat, a nebo jestli skončí prostě pohřbem toho člověka, tak já jsem si prostě nedovedl představit, že bych si vzal na sebe to, že jednak budu ten, kvůli kterému to skončilo, a jednak, že prostě, že velikost života toho otce neuctím tím, že bych taky nepřinesl nějakou oběť. Uh-huh. Jo, že prostě on toho obětoval příliš mnoho na to, pro příliš mnoho lidí, a teď mluvím v širším hledisku, protože byl velký filantrop. A nakonec prostě, když on už nemůže, tak ti, kteří prostě by měli být hrdí na to, že můžou nastoupit na jeho místo a potáhnout tu káru dál v uvozovkách, takže jako tam zklamali. A nikdo jiný to udělat nemohl, protože můj nejbližší bratr měl 19 let a měl těsně postřední, takže tam jsem si říkal, že OK, je čas vyměnit nějaký jako pohodlí a relativní, já nevím, jako bezpečí a život jako v prvním světě za něco, co je větší než moje maličkost. A přes všechny ty strasti mám pocit, že v tomhle ohledu to bylo jako výborné rozhodnutí. A jsem za něj vděčný, protože mi to dalo šanci jako poprat se s nějakou opravdu velkou výzvou, na který každý chlap má šanci, nebo každý člověk má možnost zjistit, jaká je jeho skutečná hodnota. Co v něm skutečně je. Jo? To, že se ráno hezky pozdravíme a sedneme do naleštěného auta a někam jedeme a tam děláme nějakou práci, to vůbec nesouvisí s tím, co máme v sobě a co prostě... Když prostě přijde na lámání chleba, tak z nás vystoupí. A já jsem nechtěl být člověk, který prostě, který to nevyzkoušel, který neví, co se stane, když začne do tujího. Jak sám zareaguje? Co pro vás znamená jako pojem být chlap? No, to je trošku jako otázka za milion dolarů. Pro vás, Helen? Víte co, vzhledem k tomu, že já mám jak evropský nebo středoevropský, tak to nigerijský zázemí, tak neustále jako člověk žije v nějakým jako protitlaku dvou různých mentalit. A já sám za sebe, a teď budu vycházet ze své zkušenosti, ale asi z nějaký svojí vlastní jako genetický výbavy z toho, co mi bylo vrozený, tak chlap prostě působí jako ochránce a působí jako ten, který poskytuje. Je to asi hlava něčeho, je to asi člověk, který se nebojí vzít na sebe tu zodpovědnost a prostě tu zodpovědnost nějakým způsobem nese. Nebo alespoň takhle já to vnímám ve vztahu k tomu, v čem jsem vyrostl
a v čem nebo čemu jako věřím. A myslím si, že chlap by měl udělat všechno pro to, aby si zasloužil svůj respekt. A když má respekt, když si ho zasloužil, tak bych řekl, že to udělal správně. No a v tom vašem pojetí, co jsou takové ty klíčové vlastnosti toho správného chlapa? Klíčové vlastnosti správného chlapa. Vy mi dáváte. Víte co, já pocházím z generace, kdy se velmi oceňovala rytířskost a kdy jsme měli, kdy osmdesátková televize a kinematografie byla plná nějakých jakoby v úvozovkách platných chlapských vzorů. Takže já si myslím, že jsem v tomhletom vyrostl. Pochopitelně tím, jak se svět posílá jinam, nebo jak se vyvíjí jinam, tak asi tam jako mentálně dochází k nějakým upgradeům na verze 2.0, verze 3.0 a tak dál. Ale ten základ je asi takovej. Já si nedovedu představit, že bych třeba ve svém vztahu nebo ve své rodině prostě neměl, jako nebyl chlap. To přece, a vy budete asi stejně na tom věkově jako já, takže si myslím, že víte, o čem mluvím, ale potřebujete, aby to zaznělo na kameru. Je to tak. No, věřím tomu, že kdybych si jako připravil odpověď na tuto otázku, tak asi vám řeknu jasněji, co si pod tím představuju, ale to, že nejsem schopen vám to říct jasně, znamená, že to vnímám naprosto jako jasně pocitově, že prostě vím, jenom možná proto nemám ty slova. Ale určitě prostě musí tam být nějaká ta pevnost a musí tam být takový to až jako dušinovský, že holt jako dodržíte svý slovo a uděláte to, co jste řekl a uděláte tohle a prostě on ten chlapský instinkt vám potom řekne, jestli na sebe můžete být pyšnej nebo ne. Pyšnej ne, hrdý. Jaký v tom vnímáte vlastně rozdíl mezi tím pyšnej být na sebe nebo hrdý? To hrdý jako je... Víte co? Já si myslím, že pocit toho, že jsem na sebe hrdý, může vycházet ze sebedůvěry. Jenomže sebedůvěru získáte jenom tak, že dodržíte slovo sám vůči sobě. Že víte, že sám sobě můžete věřit. Vím, že v 6 ráno vstanu a půjdu běhat. A vím, že si zacvičím. A vím, že nebudu dělat tohle. A vím, že když řeknu, že se vrátím tehdy a tehdy, od tamtu do tamtu, takže to dodržím. A tam vzniká víra v sebe sama. Vy sám sobě můžete věřit, že se nesklamete. To je sebedůvěra a z té si myslím, že vychází hrdost. Pýcha, nebo pyšnost, vy jste to nazval jako pyšnost, ale ono spíš to souvisí jako s pýchou a to si myslím, že je nějaký jako odraz nebo nějaká jako mutace ega a to jako víme to i ze svatých textů, jo, že to už víme tisíce let, že ad jedna předchází tomu pádu a ad dvě prostě ego je možná dobrý sluha, ale rozhodně zlý pán. A teď, když to vlastně mám v souvislosti s tím mít král, tak jsou tohleto nějaké věci, které by ten král vždycky měl mít? No, víte, my hodně tady ve střední Evropě, nebo v Česku, vycházíme při vyslovení slova král z představy krále Miroslava a pak nějakého dobrotivého krále, kterému se tu a tam jako zakutálí jablko a který jako v pantoflích s tím žezlem třeba někde nějak pobíhá, což v reálu takhle rozhodně není. Jo. V reálu, vy když jste v téhleté pozici, tak jednak samozřejmě máte zodpovědnost, máte potom i určitý mandát, který musíte vykonávat a jinak je to power game, je to otázka toho, jak třeba ovládnete nebo zvládnete nějakou technologii moci, jak zvládnete strategicky a takticky uvažovat, jak dalece dokážete plánovat dopředu, nakolik jste nevyspytatelný. Suma sumárum,
jako největší pravdu v tom měl ve své příručce Machiavelli. No a jak do tohohle člověk doroste? Jako je to něco, co máte v sobě a jenom to objevujete, anebo to je něco, co se vlastně jako, čím se musíte stát, co se musíte jako naučit? Já mám pocit, že částečně v mém případě mi to bylo dáno do vínku. Jo? Určitý možná způsob uvažování, jo? Ale pokud nemáte učitele, pokud nemáte někoho, kdo je vám v tom průvodcem a vysvětlí vám prostě ty korelace, vysvětlí vám příčiny, následky, tak v tom hodně tápete a je to pokus omyl, dost to bolí, není to úplně jako nejbezpečnější zábava a já v podstatě jsem absolvoval jakoby obojí. Jo? Nejdřív jsem se v tom hodně plácal a myslím si, že to teda jako bolelo jak na těle, tak na duši ty pády. A pak, když už jsem se v úvozovkách naučil chodit, tak jsem měl někoho, kdo mě potom naučil běhat. Ale víte co, jak se stanete šéfem party, když je vám 10 nebo 12 a prostě s klukama někam, jak jsme to měli my, jo, běháte po lese nebo někde po parku nebo po hřišti prostě. Někomu je z hůry dáno a má proto, dejme tomu, určitou predispozici, ale talent sám o sobě neznamená nic. To znamená, že musíte opravdu na tom pracovat a nebudu vám lhát, jako mám plnou knihovnu historických textů přes toho Machiavelliho až po Sun Tzu, umění válečné a řecké klasiky a Marka Aurelia a tak podobně. A tam prostě jako existují určitý střípky vědomostí, které když v té situaci jste, tak oni vám tam jako zapadnou. Jak jste mi dával takovou metaforu, nebo to přirovnání k tomu jako benchi, že vlastně to jako dám, tak si říkám, co pro vás vlastně jako znamená pojem jako vzdám se, nechám to jako bejt. Tak co to pro vás znamenalo vlastně v tu chvíli, kdy jste se měl stát jako králem, vzdát se? Víte co, ono jako samozřejmě, všude se říká, že člověk se vzdávat nemá. Na druhou stranu v jistých situacích můžete pochopit, že jako uznat porážku může být svým způsobem taky vítězství, ale já nemám pocit, že zrovna tam jsem byl v situaci, kdybych to mohl vzdát. Jo, opravdu to nešlo, protože by mě ty okolnosti a celá ta situace a lidi, kteří v ní byli, tak okamžitě semleli. To za prvé. A za druhé, jak už jsem říkal na začátku, já jsem si záměrně vytvořil jako podmínky, nebo spíš nepodmínky pro to, abych se vrátil do Evropy. Já jsem neměl šanci prostě se vrátit do Evropy a nějak jako začít pokračovat v tom, co jsem tady dělal, protože jsem se vším rozloučil, spálil jsem ty mosty a prostě šel jsem do toho s tím, že to buď dám, anebo to dám. A asi z tohohle člověk potom jako vychází i dál, jo, když se ocitne v těchto situacích. Jo, mnohdy, když se do něčeho prostě zavrtáte nebo dostanete tak hluboko a máte chuť jít ven, tak už to třeba ani nejde a jediná možnost je potom prostě pokračovat dál, takže... A co jste si říkal vlastně ve chvíli, kdy jsou chvíle, které vlastně dělají život na předtím a potom a já věřím, že se jich vám tam stalo asi spousta, tak co tam jste si vlastně jako říkal, co vám pomohlo to vlastně jako překonat? Já mám pocit, že víte co, to jsou takový jako mnohdy až mezní okamžiky a já se znova vrátím k tomu, o čem jsme se mluvili, k tomu, o čem jsme se bavili, k tomu pocitu, kdy jste na tom benchi a prostě se zakousne do toho železa a prostě to buď dáte, nebo nevíte, jak to dopadne. Prostě není plán B, prostě tím projdete. Protože jsou lidi, kteří to prošli před váma a jsou to lidi, kteří to
projdou po vás a proč byste to neměl být zrovna vy, kdo to projde nebo jako zmizí třeba v tom procesu. Jo, já jsem nikdy neuvažoval způsobem, že bych se konkrétně k tomuhle jako otočil zády. Je to do roztrhání těla. Určitě, jak jinak chcete něčeho takového dosáhnout, jo? Jak jinak prostě v prostředí, který vám není přátelský, který vám není nakloněný, kdy prostě v určitou chvíli prostě nenávidíte všechno, co děláte, nenávidíte i vzduch, který jako dýcháte, tak co jiného už vám zbývá? Už je to jenom ta myšlenka toho, že prostě aspoň se chci otočit a vědět, že ať už to dopadne jakkoliv, ale že jsem se nevzdal, že jsem z toho nevycouval, protože se vám může stát, že když vycouváte jednou v takhle důležité věci, tak už budete vycouvávat pořád. A já si myslím, že tohle byla asi ta nejdůležitější věc, jakou jsem v životě udělal. Jo? A není to vůbec ve vztahu k tomu, že potom jasně byl nějaký ceremoniál a já jsem dostal královskou korunu a dneska to má nějaký jako, já nevím, komunikační nebo jako marketingový glanc, který přitahuje pozornost. Jo? Mnohem podstatnější na tom byla ta cesta. Jo? Mnohem podstatnější bylo to, co jsem popsal, ta emoce a ten závazek vůči odkazu toho otce. Zároveň ta síla vlastně, ta váha toho, že jemu se podařilo vytvořit něco, nějakého jako ducha rodu, který před ním nebyl, ale který jako nás, jako jeho potomky zahrnoval a prostě bylo na nás nějak ošetřit a nějak jako podržet a zároveň byli tam ti mý sourozenci. A jako většina z nich, nebo někteří byli v pubertě, jiní byli na cestě do puberty, takže to taky nebyla úplně procházka růžovým sadem, ale pro mě bylo strašně důležitý z osobního hlediska v tom nesklamat taky proto, protože jsem třeba vyrůstal způsobem v Československu, kdy na moji mámu a vlastně i na mě a na celou českou rodinu, kterou mám, tak bylo pohlíženo prostě takovým nepříliš přívětivým pohledem, protože máma měla za manžela Nigerijce, navíc se kolem toho strhnul takový jako politicko-mediální povyk, za který potom nějakým způsobem byla bita i širší rodina. A ač třeba v mnoha ohledech si myslím, že mnozí, kteří v tom právě byli, tak by na to rádi zapomněli, tak nemohli, protože já, moje osoba toho byla neustálou živou připomínkou. A i když vám to nikdo nikdy neřekne, tak v jednu chvíli to začnete cítit a v jednu chvíli to prostě vás to prostoupí, jo? Že a co když jste třeba jenom omyl, jo? Co když to prostě byla jenom chyba, co když to celý byla jenom chyba. A ty myslíte, jako, že jste na světě? Ano. A myslím si, že jako zcela upřímně určitě každýho, kdo v tom byl zainteresovaný, tak v jednu chvíli musela napadnout tahle ta myšlenka. Takže možná ta zarpustilost a to zakousnutí do toho železa bylo taky o tom, abych já dokázal, že jsem nebyl chyba.